Vítejte u racionálně agresivního nerdskýho tlachání a dneska bude řeč o PlayStation 4. A vlastně obecně o PlayStationu. A bude to taková světová premiéra, protože, dámy a pánové, Sony se za celou existenci PlayStation 4 podařilo úplně poprvé mě nasrat. Ne, jako vážně, v tomhle oboru totiž většinou jinak exceluje Xbox. Kde je můj Skillbound, vy hovada z Microsoftu? Kde je, kurva, můj Skillbound? To mohla být taková dobrá hra. A ty hovada to zruší. Je docela možný, že jsem se už nad tím tady párkrát stykal, ale představte si takovou drsnější verzi, jak vycvičit draka. A přesně takováhle měla být hra Skillbound. A ty hovada to zruší. Ne, jako vážně, tohle a i jinačí důvody je přesně to, proč jsem si doteďka nekoupil Xbox One. A to jsem na to svýho času ještě měl prachy. Kdybych ty prachy měl teďka, tak si koupím spíš Switche, protože Nintendo Switch, wow, tam jsou hry, po kterých vyloženě slintám. Mario Odyssey a Zelda. Jako OK, Zelda je hratelná i tady na Wii U, ale je tam v horší kvalitě, takže... Damn, já nechci hrát Zeldu v horší kvalitě, pane bože. OK, v mém nenasírání zatím vítězí Nintendo v té soutěži, protože, no dobře, sedou mě tím, že si nemůžu dovolit koupit jejich konzoly, ale to je kurva můj problém. Ale gratuluju, Sony, máte první zářez. A důvodem tohohle mého nasrání je, jak už vypovídá název videa, PlayStation Plus, nebo PlayStation Plus, teď nevím, jestli preferujete anglický nebo český čtení. Zkrátka, online odběratelské služby PlayStationu. A tady... Přiznávám to nerad, má ty služby lepší Xbox. Poj. Fakt mě nenapadlo, že nikdy použiju Xbox a lepší než PlayStation v jedné větě, ale OK, stalo se. Koukněte, odběratelské služby na konzolích fungují tak, že vy si zaplatíte určitou částku a výměnou za to dostanete určitý služby nazpět. V praxi to potom vypadá tak, že... A to je na těch službách často kritizovaná věc, že máte přístup k multiplayeru. Že po vás je vyžadováno, že musíte si zaplatit, abyste měli přístup k multiplayeru. Což zní docela absurdně, že si koupíte konzoli a pak si musíte každý měsíc nebo tři měsíce nebo jednou za rok zaplatit, abyste mohli hrát online, ale ono je to trošičku takový... Já nechci říkat, že to je vydělačská praktika, ale dobře, řeknu to takhle. Pokud někdo kritizuje konzole, tak vždycky vytáhne argument: haha, vy jste trapní konzoloví vidláci, máte placený multiplayer, ale u nás je to zadarmo. Tak prosím vás, ne. Na PlayStationu si zaplatíte, nebo zaplatili jste si loni nějakých kolik 1200 do roka a zpátky jste dostali hry z nějakých něco přes 34 tisíc, což je výhodná investice. Takže jako, jo, je to placený multiplayer, ale... Ne tak úplně. Pak se do toho míchají takové věci jako bonusové slevy v obchodě, nějaký speciální nabídky, jako například, že máte zdarma u Netflixu členství na 2 měsíce nebo na 3 měsíce, nebo byla nějaká speciální nabídka v té a v té době. Taky mám pocit, že na začátku loňského roku to bylo tak, že pokud jste si předplatili PlayStation Plus v určitém období, tak jste ještě navíc k tomu všemu dostali Far Cry 4, jestli se nepletu. Což jako jsou zajímavé nabídky a já budu úplně upřímnej, já až tak moc online nehraju a už vůbec nehraju online na konzolích, jo? Protože na konzolích si chodím vždycky dáchnout a u online her se vždycky vztekám. To jsou hrozný rejče, to počkejte, až budu streamovat, to bude... O, ty hovado, máš řeky, kempíš, nekempí, ty smrde, já si po tebe přijdu, ty prase! No tak, takhle nějak to vypadá. Takže prosím vás, ačkoliv nehraju online na konzolích, ve většině případů, tak jsem si i tak PlayStation Plus připlácel, protože jsem chtěl ty hry. Je tam trošičku nevýhoda, že... Jakmile to členství už nemáte, tak si ty hry nemůžete zahrát. Tuhle tu nepěknou věc odkoukali Sony u Microsoftu, děkuji mnohokrát, ale jako i tak to pro mě bylo výhodný. Ale teďka nastal takový menší zádrhel a to se dostáváme už k jádru mého dnešního nasrání. Problém je ten, že u PlayStationu to až donedávna bylo tak, že OK, zaplatili jste si a každý měsíc jste dostali 2 hry pro PlayStation 4, 2 hry pro PlayStation 3 a 2 hry pro Vitu. Teď už možná chápete, v čem je ten průser, že pokud má člověk PlayStation 4 jenom, tak přichází zkrátka. Ale
Já mám PlayStation 3 a navíc ty hry, co chodí na Vitu, tak byly hratelné v crossplay buď pro PlayStation 3 nebo pro PlayStation 4 nebo obojí. Takže pořád šlo o výhodnou investici. Ale celá tahle koncepce je teďka úplně v prdeli, protože se Sony rozhodli vybodnout se v rámci PlayStation Plus na PlayStation 3 a PlayStation Vita. Jako divím se, že u Vity to už neudělali dávno, ale tak okej, no. A já jsem si minulý měsíc říkal, jako co to bude, jako bude víc her pro PlayStation 4? Ty vole, doufám, že to nebude tak, že tam budou už jen dvě hry v celém PlayStation Plus. To by mě nasralo. No, asi už tušíte, jak to dopadlo, že jo? Jako WTF, kurva. Já neříkám, že ty hry, co jsou teďka v březnu v PlayStation Plus, jsou blbý. Jako Modern Warfare Remaster a Witness jsou celkem slušný tituly, ale do prdele. Dvě je míň než šest. A mě to sere, protože u PlayStation 3 jsem se dostával k celkem hezkým klasikám, takže jako, jo, serete mě, kurva, serete mě. A úplně demetnější je, že, ne, pardon, já si nekoupím Xbox kvůli tomu, že mají lepší online služby, ale jo, Xbox Live Gold je, kurva, lepší služba. U Xboxu to funguje úplně jinak. No, dobře, funguje to tam úplně stejně, ale inteligentněji, což teda jako přiznávám nerad, ale je to prostě fakt. Koukněte. Taky si tam zaplatíte, taky máte naspět nějaký ty exkluzivní služby, exkluzivní slevy and shit, ale máte každý měsíc 4 hry. A všechny ty 4 hry jsou hratelné na Xbox One. Technicky za to, 2 jsou pro Xbox One a 2 pro Xbox 360, ale protože Xbox One má funkční zpětnou kompatibilitu, tak je tam můžete hrát všechny. A to je kurva dobrý. Hele, mě zpětná kompatibilita nikdy nesrala, protože mám všechny domácí konzole od PlayStationu, takže si můžu hrát co chci a kdy chci. Ale v případě toho online systému, dobře, v případě těch online služeb, je rozhodně líp, když máte zpětnou kompatibilitu na hry, které nabízíte v rámci subscription servers. Do prdele, to se tak blbě vyslovuje. Jako fakt, online služby jsou achillova pata PlayStationu. Zatímco Xbox One má silnou patu a jinak má všechno slabý. Výkon prosím nepočítám, jo? Za A, když chcete výkonnější konzoli, tak si musíte koupit novou konzoli, zejména pokud patříte mezi ty, co si Xbox nebo PlayStation koupili už od začátku. Já mám teda jako furt obyčejný PlayStation, pročko jsem si nekupoval, protože proč? Jo, a prosím vás, u konzolí se nikdy nehrálo na výkon. Jako dobře, poměřování čuráků mezi konzolema, jo, ale pokud máte výkonnou konzoli a nemáte nic nabídnout na tu konzoli, tak jako nasrat. To jen tak jako k těm achillovým patám. Ne, prostě my kurva nemůžeme mít ideální konzoli. Hele, Switch je vynikající handheld konzole, absolutně fantastická, ale je tam kurva málo nových her a strašně... To říct slušně, to nejde říct slušně, zmrcky strašně málo 3Ačkových her od třetích stran. Novejch 3Ačkových her, takže jako pokud chcete hrát Red Dead Redemption a přemýšlíte, kterou konzoli si koupit. Sorry Switchi, jako fakt sorry. PlayStation má úplně na hovno online služby a teďka je to spíš na sračku online služby, protože je to ještě horší. A Xbox One, pokud máte PCčko, tak k čemu je vám kurva Xbox One? Ne, do prdele, nebudu si kupovat Xbox One kvůli online službám. Neříkám, Xbox Game Pass je dobrá věc. Můžeme diskutovat, jestli je lepší PlayStation Now nebo Xbox Game Pass, ale... Jo, mimochodem, pokud nevíte, o co go, tak to je zase jiná služba. Tam si zaplatíte a máte knihovnu her, která je neomezně k dispozici, buď na streamovací hraní a nebo na stažení. Teda pravda, že u PlayStation Now nejdou ty hry stahovat úplně všechny, ale tím bych se teďka asi netrápil. Hele, PlayStation Now a Xbox... Já jsem zapomněl, jak se to do prdele jmenuje. Xbox Game Pass, ježišňa, já nevím, proč jsem měl nějaký výpadek, sorry. Tyhle dvě služby jsou v podstatě něco jako Netflix pro hry, OK? Ale to už jsem šíleně odbočil od toho tématu, pardon, ale to se mi prostě stává. Člověk se zakecá a potřebuje něco vysvětlit a pak mluví o něčem úplně jiným. Koukněte, já nevím, jestli si vůbec budu teďka kupovat PlayStation Plus. Jako ano, máte pravdu, že když si nepředplatím tu službu, tak už nemůžu hrát ty hry, co mám, co jsem dostal za ty roky v PlayStation Plus. No ale já teďka jako hraju celkem málo, bohužel. Sere mě to, ale jako asi bych měl zase začít hrát. Nicméně, jestli začnu hrát, tak nebudu hrát ty hry, co tam mám v tom PlayStation Plus, protože mám tady třeba God of War, který jsem si neměl pořádně čas zahrát a... Ježišmarja. No, chci říct, sere mě,
jak to teďka dopadlo s tím PlayStation Plus a vážně zvažuju, že si to už nekoupím příští měsíc. Witness je sice zajímavá hra, ale jako nehrál bych to, prostě tam jde jen o tu hrabivost to mít. To je jako u Steam slev. Pěkná hra, tu si koupím. A pak na to člověk nesáhne za celý rok, dva, tři. No prostě člověk si v Steam slevách koupí hru a v životě ji nezahraje. To je úplně to samé u toho PlayStation Plus. Člověk si říká, jo, tuhle hru chci, ta bude skvělá, a pak si to v životě nezahraje. To je drtivej osud všech těch her, větší části těch her v PlayStation Plus. No ale já je chci, ale teďka se mi to už kurva nevyplatí. No, Modern Warfare Remaster, o ten nestojím a Witness jako, no nevím, za stolik mě to neláká. Hele, uvidíme ten další měsíc, jestli tam budou fakt nějaký bombový kousky, tak bych to možná zvážil, ale velmi bych ocenil, kdyby to třeba udělali tak, že by nabídli nějaký PlayStation 3 hry, které budou, nebo které vyšly na PlayStation 4 v remasteru, nebo v nějaké předělávce, nebo v remakeu, nebo v HD verzi. Prostě dvě hry jsou málo za ty prachy, nebo mohly být s cenou dolů, což zatím nešli. Já nevím. Je to, jako lidi je to fakt na píču. No. Co říct závěrem? Prosím Sony, neserte mě. Prosím, neserte mě. Ondřej, prosím. Ne, počkejte, to už je dávno mrtvej mým. Hele, Sony, myslím, že se nikdo nebude zlobit, když trošičku okopírujete ty služby, co má Microsoft. Když byla E3 2013, tak vám prakticky Microsoft skopíroval úplně všechno, protože je fanoušci vypískali.